Kdybych letěla z Akronu do metra letadlem, bylo by to nejjednodušší a nejpohodlnější řešení, ale zážitků stát se malou součástí této pustiny se nic nevyrovná. Možná jen to, když si někdo dá rande u pekelné brány. Prosím. To snad ne. 3 auta za 5 hodin. Skvěle, 4. Možná se ráno budu nenávidět, ale tohle mi rozhodně neujede. Tak. No tak. Zastav. Pane bože! Co je s váma? Jste opilí? Nechcete mě svést? No tak dobře, ale nejezděte opilí. Hej, pane, slyšíte mě? Pomozte mi. Prosím. Sakra. Bože. Dobře. Odvezu vás do nemocnice, ale napřed vás musím dostat na zadní sedadlo. Tak, pojďte. Dobrý? No. Vydržte. Doktore Bishope, budete v pořádku? No. Prosím, zvedni to. Máme ho, Parkere. Právě zkouší volat z mobilu. Je na starém okruhu, který vede podél metra. Slyšel jsi to? Když Bishop zjistil, že po něm jdeme, vymazal všechny záznamy o svých výzkumech z hlavního záznamu NSA a nechal si jedinou kopii. Musíme Bishopa zabít, jinak jsme všichni mrtví. Neboj se, Parkere, my ti ten disk přineseme. A o doktora Bishopa se postaráme. Idiot. Poslyš, Keegane, proč si od něho necháš rozkazovat? Máme zbraně i malou odpalovací raketu, nepotřebujeme ho. Slíbili jsme Kolumbincům jednu z těch nových zbraní. Bez toho disku si půjdeme místo kariéry sednout do Leavenworthu. A nebo za to můžeme dostat $1 miliardu. Čertu. Ještě chvilku to vydržte, všechno dobře dopadne. Co je to? Televize Nova uvádí americký seriál. Slídí ulicemi s cílem hájit spravedlnost. Jeho původ je tajný. Jeho technologie spadá do 21. století. Jeho existence je oficiálně popírána. Jeho přítomnost však popřít nelze. Dokonalá zbraň pro nejistou budoucnost.
zmije. Bishop už má hodinové zpoždění a jeho laboratoř byla vykradena. Je možný, že ten člověk zradil? Bishop? Ne, dostal čestné vyznamenání kongresu. Pak musí mít vážný problémy. Vypadá to tak, musíme ho najít. Ellie, něco novýho? Nic nového jsme nezjistili, Koule. Od chvíle, kdy vypadlo spojení, se nemůžu spojit ani s Bishopovou ochrankou. Možná už jsou v akci a mají spojení přes náhradní komunikační systém. Taky mě to napadlo. Nevíš, kdy zase začne fungovat spojení přes satelit? Ne, dostala jsem jejich obvyklou odpověď. Potrvá to aspoň 2 hodiny. A radar zaznamenává nějakou aktivitu v údolí. Chci tam poslat sondu a trochu to omrknout. Dobře, ale teď je sonda jediné spojení, které s tebou máme, Koule. Já vím, ale co s tím naděláš? Bishop nikdy neměl ani parkovací kartu. A to mě vede k domněnce, že měl moc dobrý důvod utéct s tou M185. Sakra, ten už neměl dýchat, natož sám řídit. Tamhle je. Vpředu je Bishopův sedan a má někoho za zadkem. Jo, snaží se ho zabít, jedeme za ním. Držte se. Ellie, zkontroluj přívod do té sondy. Jeden z nich musí být Bishop. Jo, ale čí je to druhý auto? Ale ne, dochází nám proud. Sonda musí být moc daleko v údolí a nepřenáší. Koule, slyšíš mě? Co to sakra je? Chce se střelit sondu. Nařiďte jí úhybný manévr. Možná nás to celou dobu sledovalo. Jo, to je klidně možný. Ty si hlídej Bishopa, já se postarám o ostatní. Sestřelili ji. Nebojte se, za pár minut je doženeme. Pokusím se napojit video na databázi a zjistit jeho totožnost. Jmenuje se Mark Keegan. Byl zařazen k výzkumu M185 NSA pro nasazení v poušti. Patří ke speciální ochrance Bishopovy laboratoře. Bishopův bodyguard? Má ho přece chránit, ne zabít. Tamhle jsou. Ani nespomalí. Nevím, co to je, ale musíme se toho zbavit. Pochop, Keegan, my jsme neprůstřelní. Ona to obrací. Drž se za ní. Vysouvají nějakou zbraň. Co budeme dělat, Keegane? Vyzkoušíme, jak je ta M185 vlastně účinná. Zbláznil ses. Je to jediná série, která existuje. Jak jsem řekl, bez toho disku nestojí ani za plivnutí. Odstraňte ty statické impulsy, než nás to vybije úplně.
vybila celý systém. Vždyť do toho vrazíš! Rozbilo se řízení! Chlapni na brzdu! Nefunguje! Jste v pořádku? Jo. A vy? Jo. Pomozte mi, prosím. Na zadním sedadle je zraněný muž. Pomozte jí a já omrknu ten džíp. Dejte tam neutrál! Kdo jste? A vy? Jsem Becky Zalkinová. Stopovala jsem do metra. Kdo jsou oni? Všechno dobře dopadne. Vy se postarejte o Bishopa a my si vezmeme na starost ostatní. Držte se raději dál od těch vrat. Tady vyšetřovatel federální policie Cole. Měli bychom si promluvit, Keegane. Vědí, kdo si, Keegan? Jsou tam uvěznění, nemůžou nikam utíct. Musíme na ně zaútočit a všechny je zabít. Žádný svědky, rozumíš? Mám už jen 2 zásobníky. Já taky. Chtějí zaútočit. Zřejmě ano. No tak pospěš se. Za chvíli nebudeme mít vůbec žádnou munici. Musíme něco vymyslet. Zkusím zavřít ty vrata. Zatím po nich budu střílet. Do háje! Dobře. Nic se neděje. Třeba pořád pouštějí tu sondu přes údolí. To ale nevysvětluje, proč se ztratila grafika. Něco se stalo. Signál naváděcího zařízení je slyšet, ale jejich palubní přístroj je bez proudu. Dobře, máme jenom 2 možnosti. Můžeme tu sedět s palcem v puse a čekat, až nás zavolají, nebo... A nebo uděláme to, co se od nás očekává. Jedeme. Jo, ale... Halo? Parker, tady Keegan, poslouchej. Mám skoro vybitou baterii u mobilu. Máme prototyp, ale Bishop nám utekl i se svými nákresy na disku. Potřebujeme pomoc. Děláš si ze mě srandu? Jak jsem to mohl tušit? To je neuvěřitelný. Já se na to vykašlu, jsi Parker. nespolehlivej. Parker. Všechno si akorát zvoral. Podívej, jsme v tom namočení a už nemůžeme zpátky. Bishop mě může identifikovat a já tě stáhnu sebou, takže zmlkni. Dobře. Držíme je v šachu na dálnici 656 u Plyno. Parker. Slyšel naši polohu? To nevím. Máte dobře vymyšlený auto. Jo, to máte pravdu. Takže vy jste Poldové? Ne tak docela. Jsme speciální jednotka na potírání zločinu ve městě. Kolik máme střeliva? Vystřílel jsem celý zásobník. A co vy? Mně zbyly 3 rány. S takovou se neubráníme. Zvlášť, když jsou připraveni kvůli tomu zabíjet. Určitě jde o nákresy M185. Musíme počkat na Frankieho a Ellie. Víte jistě, že nás najdou?
Naváděcí zařízení zmije je něco jako černá skříňka. Mám svůj vlastní zdroj, najdou nás. Jo, ale to vědou přímo do té pasti venku. Musím vymyslet plán, jak je varovat. Měli bychom mu vyndat tu střelu z těla. Pomůžu vám. Pracovala jsem jako sestra. To je skvělé, Becky, děkuji. Měl byste vymyslet ten plán dřív, než přijedou. Ano. Takže jste tu kvůli kariéře ve zdravotnictví? Ne, jsem novinářka. Pracuju v Metro City Sentinel. To je skvělé. Ano, rubrika místních zpráv. Toto lokalizuje střelu pomocí ultrazvuku a laser slouží jako skalpel. Přidržujte mi ránu otevřenou. Proč ti muži venku za každou cenu chtějí doktora Bishopa zabít? Becky, musíme se soustředit na záchranu jeho života. Trejmene, okno! Koule, jste v pořádku? Jo. Všechno dobře dopadne. Mám je. Podejte mi gázu. Tak co, jak se drží? Vytáhli jsme kulku. Ale měl by se dostat co nejdřív do nemocnice. Všechny vchody sem jsou zablokovány. Jediná cesta dovnitř i ven je těmi vraty. Vidím příjezdovou cestu, ale pořád nevím, jak budeme varovat Ellie a Frankyho. Tady nic není, Ellie. Souřadnice zobrazení nelžou. Určitě to tu někde je, musíme jet dál, Franky. Asi už je pozdě, ale měl byste vědět, že Becky pracuje u novin. Reportérka? Já vím, že teď máme jiný starosti, ale musíme být opatrní na to, co říkáme o autě a o projektu. Riskovala život, aby pomohla Bishopovi. Je v tom namočená stejně jako my. Jak jsme na tom s municí? Žádnej problém. A kdo je za stol? Už jsou tady. To nevím, ale připravíme jim velkolepý uvítání. Koule, kam jdete? Musím zajistit, aby se sem bezpečně dostali. Tak tohle je ten váš plán? Jdu s vámi, Koule, budu vás krýt. Ne, musíte zůstat uvnitř a otevřít vrata. Koule! Konec diskuse. Teď to zvedněte tak, abych mohl podlézt. Stůj, zastav! Hlavu dolů! Máte zbraně? Bez nich nikdy nevycházím. Co se to tady děje, Koule? Na vysvětlení raději počkáme, až budeme uvnitř. Půjdu za nima. Až budeme všichni uvnitř, zavřete vrata. Dobře. Měla jste přece zůstat A uvnitř. jak se chcete dostat zpátky? Až dám znamení, běžíme dovnitř. Ellie uprostřed. Pozor. 1, 2, 3, teď. Co je to za chlapy? Důstojníci z tajné služby. Cože? Asi ukradli M185. Bože, oni mají tu zbraň? Ale my máme Bishopovy plány. Chtějí využít toho, že mají víc nábojů a vzít nám je. Necítím se dobře. To snad ne.
moc hluboko, nemůžu ji vytáhnout. Do té doby, než se dostane k doktorovi, by měla mít co největší pohodlí. Dobře, Ellie, já se o ní zatím postarám. Můžeš jít. Našla jste něco? Prošla jsem to od zhora dolů. Není tu telefon ani zástrčka. Jen zachovejte chladnou hlavu. Všichni se z toho dostaneme. Já myslel, že vy od novin máte kuráž a v žilách ledovou krev. Ledovou krev, jo. Víc než vlažná určitě nebude. No tak, klidně jste skočila za volant, řídila jako profík pod těžkou palbou a zachránila jste mu život. Jste třída. Dohlídnete na ní? Dohlídnu. Jak to vypadá? Vystřílel jsem zásobník. Co teď budeme dělat? Celkem 12 dávek na 3 zbraně. To by mělo stačit na to, abychom dostali toho posledního. Počkej, pojď sem. Podívej se. To je vojenský džíp, kamaráde. Pohyb! Asi jedou k nám. Máme štěstí. Vypadá to, že kavalerie dorazila právě včas. Keegane! Tak si mě přece jen slyšel. Ale ta nesprávná. K čertu. Slíbil jsem Kolumbijcům, že ten prototyp dostanou. Život je plný malých překvapení. Za co si placenej? Za překvapení rozhodně ne. Klid. Zabijeme je, vezmeme si disk a pak si ještě vyzkoušíme to jejich autíčko. M185 na něj účinkovala asi jako kapsle. Hlavně musíme přijít na to, jak se k němu dostat. Tak, teď už by se neměli dostat dovnitř. To je sice prima, ale jak my se dostaneme ven? Jak dlouho ti bude trvat ta konfigurace? Zkontrolovala jsem všechny obvody a jsem schopna to z velké části opravit. Ale jeden čip na procesoru je úplně pryč. Mám jeden standardní paměťový čip v náhradních dílech. Můžu ho předělat a použít k dočasné náhradě, ale i když se mi to podaří, budeme muset najít způsob, jak nabít baterii. Tolik času nemáme. Westlejková potřebuje rychle doktora. Co uděláme? Na co myslíš, Franky? Dostal jsem skvělý nápad. Yangu, Pane? vezmi si 3 muže a prohledejte prostor. Musí tu být nějaký jiný vchod. Ano, pane. Vojáci, prohledáme v podzemí ventilační šachty a taky kolektory. Pojďte, jdeme na to. Dobře, pane. Rozumím. Měl bys doufat, že něco najdou, Keegan. Protože nepotrvá dlouho a NSA nás začne postrádat. A když sem přijedou a budou hledat důkazy, jediný, co najdou, bude tvoje a Treymanovo tělo. Víš, jak to myslím? Mám se dívat po něčem konkrétním? Jo, potřebuju nějaký drát a taky nějakou nádobu, jasný? Nechám se překvapit. Vždyť je to směšný, Franky. Jak chceš tu věc spustit? Napadá tě snad něco lepšího? Tak, vysvětlím ti, jak to udělám. Odčerpáme trochu benzínu z nádrže a nabijeme generátor. Pak vezmeme rozbušku s nábojem a tím dobijeme baterii. Není to vůbec složitý. To bude trvat dlouho. Dělej, co umíš a nech ho, ať to zkusí zapojit. Díky. Koule? Jak se cítíte? Už mi bylo líp. Zase vám bude dobře. To poslední, co si všichni přejí slyšet, je, jak jim zase bude dobře. A Můžu vám nějak pomoct? ne. Je něco nového? Ani ne. Máme plán, jak odtud zmizet, takže ještě chvilku vydržte, ano? Vám na ní hodně záleží, že? Je to moje partnerka. Keegan měl pravdu. Je tu pěkně dlouhý tunel, ale Getz říká, že je neprůchodný. Jdu se podívat. Dobře.
Podzemní šachta je přepažena kovovou mříží. Stačila by na to menší nálož C4, ale musíme to překrýt palbou, aby nebylo slyšet výbuch. Výbušnin máme dost. Proč to rovnou nesrovnáme se zemí? Protože jsme tu kvůli disku. Ty jeden génie. Jeden šálek kvalitního benzínu. Nechápu, co to vlastně dělám. Je to dobrý. Becky, podejte mi prosím ten šroubovák. Uvidíte, že když se mnou budete pracovat, zapomenete na ten kravál venku. Dobře to dopadne. Nebojte se. Co kdybychom to uvedli do chodu, abych nevypadal jako úplný pitomec? Proč venku tak vyvádějí? To bych taky rád věděl. Už to budeš mít? Za chvilku. Určitě to vyjde. Nic nezaručuju, ale myslím, že to bude fungovat. Naučil mě to jeden chlápek. Mám to. Za chvilku to spustíme, koule. Tak, poslední šroub. No. Teď se podíváme, kdo jsou naši přátelé. Podívej se na to. Parker Charles C., styčný důstojník z NSA, další federál. Zemřel lump a nenažranec. Půl zásobníku pryč a on nemá žádnou rezervní munici. Jestli na něco nepřijdeme, můžou si na nás počkat. Co se stalo? Kde jsi nechal Parkera? Nezvládl to. Tak co, jak jste daleko? Pracuju na tom, ale ještě chvilku to potrvá. U mě to tež. Máme málo nábojů, můžou kdykoliv zaútočit. Dostal jsem nápad. Ellie, ty dělej na tom čipu. Frankie, ty zase na generátoru. Já vytáhnu z auta zařízení na odpalování střel. Potom nastane změna poměru sil. Myslíš, že to bude fungovat? To doufám. Fajn, určitě to zvládnu. Tak do toho. Frankie! Promiň, jen jsem do toho moc praštil. Bude to zase startovat, uvidíš. To nebylo kvůli tomu, já jsem totiž ještě neuzemnila kostru. Sakra! Co se stalo? Ten počítačový čip, co jsem předělala a jediný, co jsem měla. Náraz podzemního proudu z generátoru ho rozstavil. Bez něho to nemůžu udělat. Nepohne se ani o kousek bez silikonové báze z paměti. Říkala jsi, že ten čip byla standardní samohybná součástka? Ano, předtím, než jsem ho předělala, aby se hodil pro tenhle účel. Co chceš dělat? Venku je jeden, který by se nám hodil v Elíně autě.
Jsi snad cvok? Stěží ses dostal do vrat, když tam byli 2 chlapi, teď je tam celá armáda. A kdo mluví o vratech, Franky? Dejte mi 3 minuty, než prolezu tunelem a pak spusťte palbu. Nejsou jediní, kdo umí odvracet pozornost. Dobře. Vy jste ale gauner, Keegane. Říkal jste, že mají jen ruční zbraně a tohle je těžký kulomet. K čertu! Zaseklo se to! Střílejte tamhle! Po něm, hněte sebou, dělejte! Co je, Franky? Došla nám munice, skrčte se! Pohyb, rychle, rychle, dělejte! Koule, tady! Vezmi si odpalovač! Tamhle je! Už nám zabili 5 mužů a my pořád nejsme schopni dostat se k ním blíž. Hele, proč celý barák neobložíme plastickou trhavinou a nevyhodíme ho do vzduchu? Zatemnil se ti mozek. Po všem, co už máme za sebou, chceš odjet bez ničeho? Odjedu se svým životem, Keegane. Kvůli tomu jsem riskoval svou kariéru, takže už nemám co ztratit. Bez toho disku rozhodně neodjedu Yangu. Jak si přejete, Keegane? Už odsud neodjedete. Dáme ho k tomu baráku a až přijedou z NSA, řekneme jim, že tam pokládal výbušninu. Možná se z toho přece jen dostaneme čistí. Vypadáte hrozně, Koule. Vy taky, Westleyková. Jo, jenomže já mám v těle kulku. Co máte za výmluvu vy? Jen to, že nemám lehký život.
Westleyková. Co je? Koule? Oni tam venku něco chystají. Myslíte rovnou sem? Jo. Pojďte. Omotávají to tu celé dráty. Výbušniny chtějí nás vyhodit do vzduchu. Franky! Jak si daleko? Systém je uzemněný, obránce je připraven, ale i když to bude fungovat, potřebujeme všechnu energii k řízení auta. Palební systém zůstane naprosto nefunkční. Nezapomeň, že nám zbyly jen 3 náboje. Postarej se o generátor a já zařídím ostatní. Myslím, že bude fungovat. Myslíš? No jo, já... Spusť to! Dobře. Dáváš pozor na Keegana? Dobrá práce, vojíne. Tak pojď, malá. Promiňte. No, tak malička, jenom jednou. Tak, dělej. Zatraceně. Tohle je ta pravá. No tak pojď. Koule. Připevňují k tomu drátu nějakou krabici. Franky, jestli to chceš spustit, tak to udělej teď. Musíš. Jo. Dobře, Franky, ty se vyznáš. Tak, běž se někam schovat. pancéřování. Nehýbat se! Odhoďte zbraně a otočte se! Jestli to moje partnerka nepřežije, tak ty taky ne. Víš co? Řídit tohle auto bylo pěkně náročný. Myslím, že bychom se měli střídat. Ale jdi. A proč ne? Becky, jdu se podívat, jestli by nás někdo neodvezl. A já jdu zařídit, aby ty uniformy nenašly naše autíčko. Ahoj. No,
Přijdu sice pozdě do práce, ale až tenhle příběh napíšu, dlouho u domácích zpráv nezůstanu. Becky, my jsme utajený tým. To poslední, co potřebujeme, je publicita. Ale tohle je sen každého reportéra. Co mám podle vás dělat? Myslím, že dobrý novinář musí umět zachovat diskrétnost. Oběma nám jde o stejnou věc. O bezpečnější město, kde se bude lépe žít. Nejsem si jistá, jestli vám rozumím. My pracujeme utajeně. Kdybychom se teď dostali na první stránku novin, mělo by to negativní dopad na naši práci. No dobře, Koule, platí. Pod jednou podmínku. Až to budete chtít zveřejnit, mám právo napsat o tom první. Platí? Fajn. Pojďte, Becky, už pojedeme. Ahoj. Počkejte. Už vás stabilizovali. Podle doktora budete v pořádku. Co jste mi to tam chtěl říct, Koule? Jen abyste se koukala brzy uzdravit. Nechci žádnýho náhradníka. Mějte se. No fajn, moc fajn. Víš, jak dlouho mi bude trvat, než to opravím? Nastup si, Franky. Nastup si, Franky. Nastup si. Páni. Rád bych viděl karosářství, který tohle to dokáže.